Ahoj, zdravím vás zpět a vítám vás na naší malé alternativní historie. Náš král Vítězslav II. Český, to jsme my a daří se nám dobře. Daří se nám dobře, máme spoustu peněz, máme málo prestiže, máme málo piety. Pietu bychom potřebovali. Co ta prestiž, co kdybychom udělali call hunt? A tak nemůžeme, všecko jsme udělali. Podívejte se, kolik máme aliancí. Mrtě moc, ale oni to jsou vesměs naši příbuzní, kteří jsou naši vazalové, takže daří se nám dobře. Máme to tady hezky rozporcované mezi svoje vazaly a v podstatě nám zbývá tady zaútočit na ty Rusáky a získat, co po právu patří nám. Takže pojďme do toho. Král Pavel Lustan Lustranovič of Oprus, takže 375 prestiže nemáme. Takže pojedeme svatou válku, to stojí kolik? 165, a to mě mrzí, tu pětu zrovna potřebuju. A no, co se dá dělat? A kolik to chtělo vlastně? Kolik to chtělo? 375, tak to je moc. Hele, tak zvolíme svatou válku, nedá se nic dělat. A půjdeme do toho pěkně hezky hlavou po hlavě. Hlavou napřed, tady není co vymýšlet, kolik má vojáků ten náš soupeř. 3000, tak já si myslím, že ta lokální armáda by na tohle to mohla stačit, uvidíme, při nejhorším se vytasíme s větším kalibrem, takže kde máme naši hlavní dobývací jednotku? Tady, ty pojď sem a tady si dáme takovou předsunutou armádu jednu, která bude mít za úkol kontrolovat, že nám nikdo nevpadne do zad. Tak a co je tohle vlastně? Hostile army, aha, počkat, tady jsou nějaký nepřátelský armády, takže pozor na to. Takže ty pojď sem a ty pojď taky tam. A porazíme je, takže jo, tady nám skončila naše pouť. A dobře, Vlastimila, tu jsme svejnuli, proč jsme jí? Jo, to je ta vlastně Pribináčková dcera, hele, 4000ová armáda. Tady je, člověče, tady probíhá nějaká válka, mně se zdá. Odkud ono to je? Litva. Tak a Litva útočí na Turov. Ne, brání se, subjugation, dobře. Tak je dobrý vědět, že teda tahle válka se nás netýká, ani se netýká území, na kterými putujeme, takže se na nás můžou tady vykvajznout a my na ně, to je dobrý. Tak, kde máme tu předsunutou armádu, tady, takhle ji lupnem sem. Dvě bitvy jsme vyhráli, můžeme udělat hostinu, klidně jo, aby jsme si zlepšili trochu ty vztahy s těma našima vazalama a budeme vyčkávat. Tak jo, tak, co na té hostině? Izabela, moje manželka, pracovala tvrdě, aby všecko šlo podle jako na drátkách, takže dobrá, dobrá hostina. Hele, už se sem hrne. Tak, pojďme skonsolidovat síly. Honem rychle. Tak, její danánku, zase se nám tady hádají nějaký ženský. Eliška Slavníkovec a Lucia z Orlaminde. Ježíš, Gertruda z Orlaminde. Dobře, hele, tak postavíme se na stranu. Teďka se hádají a my se postavíme na stranu té Lucie, protože Eliška nás má ráda plus 100, tak tam si můžeme dovolit 20 ztratit a přesunout tady na tu Gertrudu. Tak, jo. To by mohlo být. Tak. Tak, co se děje? Ještě se něco děje. Tady mezi mýma dětma se dějou nějaký neplechy. Hele, Miroslav Griff, můj kurtiér, si to rozdává pěkně asi po pěstňácku s mým Vladislavem Eirem, kterýž to už dlouho Eir nebude, ale. Tak, a co já s tím udělám? A Vladislav do toho zasáhl, když se tam prali nějaký děti. A když mu to potvrdím, tak zůstane klidnej a nebo mu řeknu, hele, neboj se toho, jdi do toho a budeš statečnej, hele, ale člověče, martial prowess, attraction, ale šance umřít v bitvě plus 100%, jo, zajímavý. A to já jako úplně nepotřebuju, aby měl válečnictví dobrý, anebo může být vlastně nábožensky založený a to není zase tak špatný, člověče. Asi mu necháme to klidný. To je takový, ničemu to nevadí, necháme mu, aby byl v klidu. Tak.
A máme požranici, výborně. Hele, on se snaží tady napadnout to moje vojsko tady. Ne. Takže split of new army. Necháme tady nějaký levoty a jednoho toho. Tak, ty budou dobývat. A ty ostatní přesuneme takhle sem. Tak, musíme si tady hlídat záda proti tady té armádě. Ježíš Maria, co se stalo? Můj bratr Václav, cože, 4000 a já mám 5000 a mám to prohrát? Bráním se v lese, teda respektive on se brání. Má tady nějaký defensive buildings a má víc vojáků. No, to se mi moc nelíbí. Zkusíme ještě jednu věc, jo. Zkusíme ještě jednu věc. Tady dáme, počkej, tady ne. Tady dáme race all here. Tak, to nám přidělá nějaký vojáky pro jistotu. Tak. A Václav z Dobřině umřel, můj bratr, no, ve 44. Jak to? 60 stresů jsem za to. No, a byl zavražděn. Hej, tak to s mojí vlastní nevlastní sestrou. Ty vado. Zajímavé. Zajímavé. Dobře, kdo to za něj převzal? Tu Dobřiň. Aha, počkej, Dobřiň je jenom takovej malej nicotnej kousek tady někde, nevím, kde už to bylo. Tady je Dobřiň, ta patří pod Zigmunda z Mazově, dobrý, tak to je v pohodě. Tak jo, tak pojďme tady do toho. To je, hele, on si to rozmyslel, počkej, on si to rozmyslel. Ty jo, tak to bude, tady těch 2000 přesuneme sem. Tady těch 2000 rozpustíme a tady máme 5000, ty vado. Tolik jich taky jako nepotřebujeme. Zase ať neplatíme úplně nějaký šílený vojenský výdaje, ale každopádně si sem přesuneme tady tu armádu a budeme si jako hlídat záda, jak se říká. Tak. Nechci, aby mi vpadl do zad. Počkám, až to tady dobydu. Tak, a teď by se mi hodilo na něj skočit. Takže jak to udělat? Teďka to musím nějak šikovně tady, takže ty jdeš sem a ty jdeš sem. A ty jdeš taky sem. Tak. Co? Půjde to? Jo, půjde to. Tak, to by neměl být problém vyhrát. 10 000 proti nějakým 5000. Hele, už sem jde další armáda, ale ta je taky enemy. No dobře, hele, máme tady 10 000 armádu. Co s tím uděláš? To mě řekni. Tak, pojď si pro smrt. Hele, už zdrhá. Tak, tebe rozpustím. Ne, tebe přesunu. Tebe přesto je moje dobývací armáda. Potřebuji evidentně asi dobít ještě nějaký území. Ona ta Rusko je velký. A nebo nějaký bitvy vyhrát. Tak zkusíme tady lapit ty 3000. Ty jo, počkej, pauza. Ne, tady jsem. Já věděl, že si je nemám oddělovat. Těch 800. Tady už bohužel ztratím. Nedá se nic dělat. Tak, půjdeme tady radši se pohybovat s těma 10 000. No, tak. Ty pojď sem. No, to už bohužel těch 800 tam nezachráním, ale nevadí, tuhle bitvu vyhraju. A, co se děje? Zase nějaká revolta. Bože můj. To se mi teď tak nehodí. Tak se mi to nehodí. Kde? V Plzni a v Doudlebách. Dobře, o to by se mohla postarat jenom taková pidi armádička, kterou si tady local army, hele, 6000 lokální armádička. Tady můžete už, no, sakryš, nemůžu být na dvou místech najednou, tak, a dáme, jo, tady chci útočit, dobře, to je v pořádku, musím teďka, tak, tady se soustředit sem, takže tady to ukončíme a půjdeš sem a tohle to taky ukončíme a ty půjdeš sem, tak. Dobrý, to by mělo stačit a teďka bych se chtěl soustředit tady to bude důležitější bitva. Dobře.
Zatím všecko běží jak má, pěkně, jak na drátkách, 43%. Tak. A teďka my se přesuneme sem a zkusíme. Ano, dobrý, dobrý. Zničil jsem tady ty proradný bydláky. Zajímavý, že to jako bylo vůbec nutné. Podívám se schválně. Jo, v Plzni mám a v Jihlavě taky mám problém, no, s kontrolou. Nedá se nic dělat, no, tak musíme na tom dál pracovat, tak jo. Fajné, takže si odklikáme tady nesmysly a budeme se soustředit sem a budeme chtít dobít další území, takže tady oddělíme, nebo to rozdělíme na půlku, to by mohlo být v pohodě. A ještě tohle rozdělíme na půlku a jednu půlka půjde sem, tak abych dobýval aspoň tři území najednou a musím si dávat pozor, aby mě nevpadla zase dozad nějaká armádička. Tak, budeme to sledovat. Podívej se, 1000, 2000. To mě nějak netrápí. Tady jsou 2300, 500, dobře. To není moc a nejdou na mě, takže dobrý. A co se děje? Častolov. Častolova jsem vydědil, takže mě nezáleží moc na tom, jaký bude. Zůstane mu hold kalous, protože já si nemůžu dovolit teďka ten stres, jo. Vidíte se, já jsem docela ve stresu, jako jo. Já bych potřeboval spíš uvolnit stres, abych pravdu řekl. Tak, kde mám dobývací stroje vlastně? Tady. Jo, já bych potřeboval ty dobývací stroje sem. Tady je velký fort. Fort neboli opevnění. Tak. Přesuneme je sem. Počkej, pojem tudy. Aby nedošlo k nějakému nedopatření. Tak. Dobře. Bude na mě útočit? Nebude na mě útočit? Rozdělí se a bude přemýšlet. To může klidně. Co se stalo mezi tím? Zase jsem ztratil nějaký důležitý dokumenty. Ty Siegfriede, co tam vyrábíš, prosím tě? Tak. Helena umřela. Kdo je Helena? Můj Aquitens. Vůbec netuším, kdo to je, ale budiš ti země lehká. A máme tady, toho Eberharda z Práchně. Toho můžem asi... Počkej, to je můj vazal. Teď jsem se v tom ztratil, ale já jsem přeci musel někoho zatknout, ne? Grigorie Štěpanoviče, ano. Toho propustíme a předěláme. A Jenece z Benišida. Toho bychom měli popravit nejlíp, ale jsme katolík, tak to neuděláme. To je totiž vůdce toho povstání tady. Tak, dobře, tady se nám zbíhají nějaký armádičky, necháme je v klidu dívat se kolem. A co se to děje? Nezdravé vztahy. Oh no, někdo je nemocná. Kunhuta, moje Beatrice, moje lékařka mi říká, že tu máme nějakého nemocného. Světoslav ze Smolenska. Král, vazal krále Bílé Rusy. Možná bychom mohli... Aha, dobře, dobře. Teď tomu úplně nerozumím, abych pravdu řekl. Takže... už tomu rozumím. Oni našli mrtvolu, která je nemocná. A oni navrhujou, že ji hodíme na Smolensk. A nebo můžeme to prostudovat. Získáme Learning plus 2. To není špatný. A nebo 55. Získáme 55. Tak. A hele, Zubřivo je nelojální vůči mě, tyjo. Tak to je zajímavý, hele. Je nelojální Zubřivo z Opavy, takže musí za to zaplatit. Stewardship Challenge. Nebo mu zkrátíme trošičku opasek, mu trošku utáhneme. A nebo nic. Dobře, hele, zaplať. Ať platí, jak se říká. Tak, dobře. Pokračujeme v dobývání. Sledujeme to. Sleduju vás, jo? Sleduju vás, moc pozorně vás sleduju a brzo na vás skočím, aby bylo jasno. Tady odsud si klidně... A, tady na mě jako útočíš? Tak to je hodně zoufalý. Hele, Izabel je zase těhotná. Tak jo, hele, vezmeme svých 5000.
vrhneme se na to. Když ono těch 5000 nemusí být dost, podívej se, ty. Tady má 2800, 1300, 1900. Musíme být opatrní a vezmeme to tudy a tady odsud vezmem všechny tady ty vojáky. Tady nám stačí 800 a vezmem i ty Sigismunda vezmem. Tak, pojď sem a tady odsud vezmeme lučištníky a vezmeme zubřivoje. Tak, tady se sejdem a zautočíme na ty neznabohy. Pěkně jim vytlučem z hlavy tady ty jejich nějaký pokusy o něco. Ty vy můžete klidně dobývat dál, tady kletesk. A ten zbytek půjde do útoku. 7800, tak to mi neříkej, že prohraju. To mi ani neskoušej na mě. Tak jo, Ježíš Maria, já jsem onemocněl. Ne, to ne, to ne, to ne, to ne. To ne. Naštěstí mám 3hvězdičkou lékařku, takže Beatrisk, udělej, co je potřeba, jo? Hele, hned je mi líp. Skvělá práce, redukované symptomy, huge boost na zdraví, takže dobrý, Beatrice má 3hvězdičky, to je prostě 3hvězdičková lékařka, takže žádný strach mít nemusím. Tak, co se děje? Kdo mě to zaskouší vydírat? Letoslav z Nordmarku ví, že jsem zabil krále Eticha, no to jako už si na mě zkoušel jednou, nebo někdo, hele. Dáme decline a je mi jedno, že jsem získal trait murderer, protože to mě nějak netrápí. Tak, Letoslav prostě to všem řekl, vyzvonil, dobře. Získal jsem trait murderer, opinion minus 15, jo, aha, čověče. Jo, tak ono to není zas tak skvělý být zabiják v katolickém světě. Možná jsme měli hrát podle jeho pravidel. Ztratil jsem 100 piety, 15 dreadů jsem získal, 30 jsem ztratil názoru Letoslava a Etichova rodina, no ta mě stejně nemá ráda. No dobře, no, tak je to trošku nepříjemné. Není to úplně košer, aby se tak řeklo, no, co se dá dělat. Tak, pojďme do války. Ty jo, tak to bude bitva bitev. Hele, už jsem zase zdravý a teďka ale pozor, jo. Tohle není úplně košer, ale asi to vyhrajem. Proti rusákům a šmatlákům. Jo, dobrý. Přeci jenom 2000 vojáků navíc se muselo projevit nějak. Už jsme na 100%, ne, ještě 1%. Tak fajn, dáme si zatím perk. A dáme si, člověče, co mi teď, já jsem chtěl to popular figurehead, že? Ale mně se nelíbí tady ty věci, co tady jsou, ty já nepotřebuju. Já bych chtěl víc peněz, tohle by jsem chtěl. Nebo ne? Defensive measures, construction, to nepotřebuju. Takže dáme si zlaté obligace a můžeme vydírat, když máme na někoho háček, tak můžeme požadovat od nich peníze, což se vždycky hodí. A já jsem teď přemýšlel, že bychom přeskočili na learning. Hele, tady je totiž docela důležitá věc, scientific. Progres kulturní fascinace, to by jsem chtěl, aby jsem měl inovace rychle, protože se snažím dostat do těch feudálních dob. A aby jsme tomu ještě pomohli, tak si dáme scholarship, development plus 15%, anebo si můžeme boostnout zdraví. Tak dáme si ten development plus 15%. Tak a pojedeme chvíli learning, protože co se týče stewardshipu, tak už máme dost. Hele, mám dceru, Blaženu. Blaškovou. Ahoj, Blašková. Pojedeš stewardship a Blažena, jo, klidně, hele, dcera Blažena. Budíš Blažená a my jsme vyhráli. Byla bitva, tyjo, už se nám docela jako razantně zvětšujou ty počty těch armád, které jsou potřeba, aby člověk něco jako dobil, jo. Už to není jako 500 na 300, ale už se pohybujeme 8000 proti 6000. Takže docela jako mazec, abych pravdu řekl. Docela už to frčí. Tak. Co tebe? Už jsme si tě zkamarádili, Vlastimilo z Nitry, následnice našeho Pribináčka, tak jo. Tak tady máme, ještě tu máme nějaký nespokojený vazaly. Máme tady, hele.
Svatobor z Míšně, takže si dáme svej a možná bychom mu mohli aj poslat nějaký dáreček. Za kolik? Za 41. Jo, tak to nic nestojí, pošleme. A kdo ještě? Bohumil ze Znojma, čověče, to vypadá, že tvůj teďka umřel. No jo, Pravoslav. Ale jeho syn nás taky nemá rád. Možná, že bychom mu mohli nabídnout, že si ho vezmeme do područí. Počkej, opačně. Ne Vard, ale nabídneme mu Guardianship. Nabídneme mu, že... Kdo bude jeho Guardian? Co on by chtěl? Hele, co třeba... Nějaký můj dobrý šampion... Zajímavý, že mi to nenabízí mě? No, co se dá dělat? Víš co, tak tvůj Guardian bude... Tadyhle Patrizia Tapeli, ta je docela dobrá, geniální, já myslím, že to není špatný, ne? Tak, ne, počkej, chceme nějakýho Čecha, jo, my tu nemáme žádného českého dvořana, tyjo, to jsou samý, mohli jsme konvertovat jeho kulturu, ale nemám, no, takhle, hele, šup tam s tebou, tím si ho trošičku zkamarádíme. Tak, Znojmáka jednoho. Otta ze Žadce nás taky moc nemá rád. A tady ta Lucia z Varneminde, co jsme ji předělali na Slovanskou pravdu a už jsme ji nikdy nepředělali zpět. No jo, no. Tak co už. Takže, dobře, hele. Pecka, podívejte se. Máme tady velkou věc, já ještě dodělám jenom tady nějaký drobnosti, tady můžeme někoho si nechat vyplatit a budeme dělat velkou věc, hele, můžeme požadovat payment, to je ono, to je to vydírání za háček. Ale my tu máme důležitější věci na práci, podívej se, jo. Sjednotíme západní Slovany, yes. Takže to je naprostý luxus tohleto. Já si tady udělám, počkej, já si udělám takhle screenshot. Protože toto je něco extra. Podařilo se nám splnit úkol, se kterým jsme začínali, že sjednotíme ty západní Slovany. Všechny královské tituly, které vlastním, kromě mého primárního titulu, což je vlastně král českých zemí, se stanou de jure částí Česká. Získám náhodnou válečnou inovaci a civilní inovaci. Tak to je mazec. Wow. Yes. Všechny staré kmeny se zase jednou spojily v jednotu. A kdo nás přivedl dohromady? Král Vítězslav II. Z českých zemí. A získal jsem přezdívku Vend. Vend. Dobře, nebo získám 750 prestiže a ten titul, jo, mazec, království Bohemia, aha, takže teďka, když se podívám a podívám se na Kingdom, no jo, čověče, to je jedno obrovský království, to znamená, že mám jeden titul a to má ale i výborný, vynikající dosah, protože já, když bych teď teoreticky umřel, jo, tak vlastně už na Succession se mi nerozdělí ta moje zem, protože ten nejvyšší titul nemá stejné podtituly, protože já vlastním jenom jeden titul úrovně Kingdom a to by znamenalo, že by Jakub dostal Dači, Moravia a Olomouc a Jihlavu, takže teoreticky by se vlastně stal vazalem Vladislava. Jo, to je dost dobrý, tyjo, dost dobrý. To je hodně dobrý. A nemohli by my jsme jako udělat ten Empire? Co je Found New Empire? Co k tomu chybí? Hele, já bych... cože, já nemůžu, protože... No lol. Počkej. Musíš mít aspoň 3 království a já jsem to teď sjednotil, takže mám jenom jedno království. Takže potřebuji 120... A předtím by mě stačilo 80, no tak to je lol, tak to fakt čumím. Jaj, boha jeho. Takže teď, abych to splnil, tak buď to musím mít 3 království, a to nemám, anebo musím mít 120 aspoň county. Hej, tak to je podvod.
A co kdybych chtěl udělat ten Baltic Empire? Šlo by to? Southern Baltic, tu říši, jeho Baltskou. Kolik na to potřebuju? 88 a dva Kingdom tituly. A já mám jeden. Hej, tak toto, tyjo, tak takovou jsem z toho měl radost a teď zjistím, že to není zas tak skvělý, tyjo. A ono je to vlastně jedno, protože já, když mám teď ten titul království, tak ono potrvá, než nějaký další získám a ten nadřazený jakoby nepotřebuju, no. Nevadí, dobrý, v pohodě. Takže, a můžeme založit svatý řád. Máme na to peníze, máme na to pietu. A bude to ve Vyšehradě, jo, ve Vyšehradě, potvrdíme to. A bude nás to stát docela ranec, ale získáme, co vlastně získáme? Katolictví získá fervor, což je vlastně nějaká jakási nenávist vůči ostatním, nebo jak bych to nazval, nebo jakoby popularita možná. Jo, ale budeme patronem tady toho svatého řádu, podívej se. A my, tady ten svatý řád, když bude náhodou potřeba, počkat, já si ho najdu, kde je, tady. Tady ten svatý řád, tak my je můžeme při nejhorším povolat do zbraně, jo. Z Vyšehradu patří to tady. Tady můžeme si kliknout, kde to je. Tady můžeme. Ne, kde se to dělá? Já mám pocit, že je můžeš povolat do války, ten řád, ale nevím jak. Ale nevím jak. Zvláštní. Čemu je to teda dobrý? Ne, to je jejich vůdce. Ano, to je vůdce. Tak, aha, takhle. Templáři, je to křesťanský svatý řád, 1000 vojáků, dva knajty. A když já je chci povolat do války, tak ono mě to asi nabídne jenom, když jsem ve válce. Ale můžu povolat 1000 vojáků a dva ty, protože jsem vlastně jejich patronem. Tak, to je super. Tak jo, a tady to patří pod Mazovi, takže já to přidělím tadyhle Sigismundovi. Tady ty dva tituly, ať v tom nemáme bordel. A tak teď jsme došli tak trošku na křižovatku, jo. České země mají se dobře. A já teďka vlastně, teď bych se chtěl zeptat vás, co si o tom myslíte? Chcete, abych v tomhle tom pokračoval, nebo dal nějakou novou sérii? Za někoho jiného, pokud máte něco, co by vás zajímalo, tak mi napište, jinou sérii byste chtěli, nebo chcete, abych pokračoval tady v těch Slavníkovcích, což mě by se asi líbilo víc pokračovat, mě to docela baví, odehrál jsem necelých 100 let, takže máme toho ještě spoustu před sebou a mohli bysme, máme tady ještě, tady hele, Unites, můžeme sjednotit všechny Slovany. A na to potřebujeme kompletně kontrolovat oblast slova Slávie. A to je Ježíš Maria. Tak to je, dámy a pánové, kompletně celá bývalá Jugoslávie, Bulharsko, Rumunsko, Maďarsko, Moldávie, půlku Ukrajiny, půlku Ruska až po pomalu, no i s Petrohradem až skoro za Ural a bez teda Pobaltí. Takže to je hodně velká výzva. A je teda na vás, co si o tom myslíte. Tady já bych teď skončil a zajímal by mě váš názor, jestli vás tahle série baví a chtěli byste, abych v ní pokračoval za Vítězslava. A budu se těšit s váma zase příště naschledanou. Já moc děkuju za tu pozor, mě to moc bavilo. Nakonec vlastně kolikátý je tenhle díl, že jo, 16. nebo 17., takže rozhodně tahle série si myslím, že mě teda alespoň hodně bavila a budu se těšit zase u Crusader Kings 3. Mějte se hezky, ahoj.